Tak. A přijeli jsme do kempu číslo 5. Jsme, ještě nám chybí 30 km. Do. My jsou na Sourdalián. Rozdělaný půlky. Okolní teplota, pan sluníčko už zapadlo. 20 stupňů pod nulou. Libor připravuje spaní. Libore, podívej se na mě. Pojď jenom. To je nás spaní. Petři energii. A tam nemáme. Tam nevaříme čaj.